Hra Hogwarts Legacy se těší neskutečnému úspěchu, ať už se jedná o přeobjednávky nebo prodané kusy, nebo i samotný fakt, že porazila Cyberpunk jakožto nejstreamovanější single player hra na Twitchi. A jelikož je hra takhle populární, modovací komunita na sebe nenechala dlouho čekat. A asi nejzajímavější projekt tak je chystaný komunitní multiplayer, neboli hra více hráčů. Tento mod nese název Hogwarp a za Hogwarpem stojí autoři The Together Team, kteří dělali například úspěšnou modifikaci Skyrim Together. První testovací build tohle módu je už venku, ale abyste získali přístup do rané verze módu, musíte být podporovatelé na Patreonu. Pokud byste chtěli, tak do popisku videa vám ještě tak hodím odkaz, pokud byste autory tohle módu chtěli podpořit. Každopádně později by měli mít přístup i všichni ostatní. Musíte ale zároveň počítat s tím, že se nebude jednat úplně o příjemný herní zážitek. Jedná se o první pokusy a tam se dá předpokládat, že těch chyb bude opravdu nespočet. Takže lze předpokládat, že vám ta hra bude přitom crashovat, nebo že vám budou FPSka dropovat třeba na 20 nebo na 15. Všechny různé tyhle ty věci jsou možné. Jak už jsem říkal, je to daná fáze, takže všechny tyhle ty chyby předpokládejte, že tam budou, pokud si ten mod budete chtít vyzkoušet. Pokud autorům vše půjde podle plánu, tak veřejné verze bychom se měli dočkat už tady ten měsíc. Než ten mod ale bude 100% funkční a dokončen, tak to podle autorů zabere minimálně několik měsíců. V tuhle chvilku ten mod je ve stavu takovým, že vy můžete po Bradavicích pobíhat ve dvou. Žádný úkol ani hádanka ale funkční ve dvou nejsou. Takže můžete se potkat s přáteli a Bradavice prozkoumávat spolu, jenže tam to zatím začíná a bohužel i končí. Hlavní autor tohle módu Yamashi v rozhovoru pro PC Gamer prozradil, že by se rád zaměřil na kooperaci a roleplay. Zároveň by rád dosáhnul toho, aby ta hra obsahovala kooperaci až 8 hráčů najednou. Zatím tohle vypadá ale jen jako zbožné přání. Autoři zároveň nechtějí vytvářet nový multiplayerový obsah. Chtějí jen hru pro více hráčů zprovoznit a nabídnout ji lidem. To, jakým způsobem ten multiplayer bude fungovat, ještě není známo, spoustu informací ještě nemáme a nevíme, jestli by vůbec bylo reálné celou hrou projít v koopu. Každopádně ten mod bude open source, což znamená, že kdokoliv si ho bude moct doupravit a nebo k tomu ještě něco přidat. Takže třeba pokud vy se vyznáte modování her, tak si ten mod potom můžete vypůjčit a na něj třeba navázat nějakou svoji další práci. A jelikož se jedná o mod do hry, tak bohužel a pochopitelně bude dostupný jen pro počítače. Na konzole se tady ten mod bohužel nepodívá, ačkoliv by to bylo super, mít třeba ještě crossplay mezi tím, abyste se s kamarádama mohli po Bradavicích běhat spolu. Zároveň tohoto není jediný zajímavý mod, který do hry Hogwarts Legacy se plánuje, anebo se na něm pracuje. V tuhletu chvilku víme, že se pracuje na komunitní podpoře VRka, takže v nejbližší době se po Bradavicích budete moct prohánět na VRku. Jsem trošku zvědavý, jak ve VRku budou řešení košťata, jestli se poblíjete za 5 sekund, anebo až za 15. Každopádně Hogwarts Legacy by v budoucnu mělo dostat podporu VRka, sice jenom komunitním modem, ale i přesto. Zároveň se hráčům z modovací komunity povedlo dostat k exkluzivnímu obsahu, který byl jenom pro PlayStation, takže je možnost se k tomuhle obsahu dostat, stačí se stáhnout ten správný mod. A nebo si do hry můžete stáhnout takový ty menší mody, jako třeba například odstranění cooldownu. Takže to potom v praxi vypadá tak, že Avada Kedavra házíte úplně na cokoliv. I když ten enemy má jedno HPčko, tak na to prostě hodíte Avada Kedavra. A může vám to být úplně jedno, protože cooldown na těch kouzlech nemáte. Takže i takovýhle malý módy jsou celkem fajn a docela dost dobře se s tím člověk vyřádí. Každopádně, co si o těch módech myslíte vy a na který se těšíte nejvíc, mi tak můžete napsat dolů do komentářů a já se sama loučím u tohle videa. Děkuju moc všem za sledování, děkuju moc všem za podporu, jste naprosto boží. A já se s vámi uslyším zase někdy příště. Mějte se krásně a zatím čus.